Nie. To je pěkná. Výborně, dobrá. Pěkná, no. Sadni. Sadni. Tak je pěkná, výborná. Dobré, dievče, dobré. Dobrá. Výborné. To je pěkné. Tak je pěkná. Pekná, dobrá. Výborná. Tak je pekná. To je dobrá. Výborná. Pekná. Sadni. Tak pekná, to je ono. Dobrá. Krásna, dobrá. To je ono, výborně. Lada. OK.
Čo? Okay.